Slunce pomalu klesalo za koruny stromů, když se stará dodávka drncavě prodírala úzkou lesní cestou. V autě panovala uvolněná nálada a hlasitý smích přátel přehlušoval písně, které hrály z rádia. Martin řídil, zatímco Honza na sedadle spolujezdce neustále komentoval každou zatáčku a kličku na cestě. Vážně si nemůžu vzpomenout, proč jsme si vybrali místo, které je tak daleko od civilizace. Zavtipkoval Honza, nespouštěje oči z lesní cesty. Byl to typ kluka, který si vždycky zakládal na pohodlí a rychlém připojení k internetu, takže pohled na nekonečné lesy mu úplně nesedl. Právě proto, odpověděl Martin se smíchem. Potřebujeme odpočinek, pryč od telefonů, pryč od práce, jen my a příroda. Vzadu se Anna opřela o sedadlo a vyhlížela z okna, kde se míhaly tmavé siluety stromů. Zbožňovala přírodu a když se dozvěděla o chatě, okamžitě nadšeně souhlasila, že pojede. Se svou veselou povahou byla vždy tím, kdo udržoval partu pohromadě. Vysoká, světlovlasá a s jiskřivýma očima působila dojmem, že snad nikdy neznala strach. Vedle ní seděl Pavel, trochu zasněný, trochu nervózní. Měl rád dobrodružství, ale na takové odloučení nebyl úplně zvyklý. Už od rána se mu hlavou honily znepokojivé myšlenky, i když nevěděl proč. Tohle místo je zvláštní, prohodil tiše. Říkal mi jeden známý, že ten les prý místní moc nemusí. Ale no tak, Pavle, zasmála se Anna a lehce ho dloubla loktem. Chci říct, je to jen les. Když konečně dojeli na místo, stmívalo se. Chata byla malá, dřevěná stavba, která se téměř ztrácela mezi vysokými stromy a křovisky. Stála jen pár metrů od jezera, jehož hladina se ve světle zapadajícího slunce třpytila a klidně zrcadlila rudé a oranžové barvy nebe. Všechno působilo klidně, jako by se příroda zastavila a na chvíli zadržela dech. Martin vystoupil z auta a zhluboka se nadechl. To je přesně ono, řekl tiše, jako by mluvil spíš sám k sobě než k ostatním. Klid, ticho, prostě ideální. Anna vyskočila z auta plná energie a natáhla ruce nad hlavu. Je to tu nádherný, zvolala a nadšeně se rozhlédla kolem. Myslím, že budu mít spoustu fotek na památku. Honza mezitím kriticky přejížděl pohledem starou dřevěnou chatu. No minimálně tohle místo vypadá, že už zažilo své. Jen doufám, že tam budou aspoň pořádné postele. Zabručel, zatímco si přehazoval batoh přes rameno. Vešli dovnitř a rozložili si věci. Chata byla prostá, jen pár dřevěných postelí, malý kuchyňský kout, stará pohovka a malé kamna na vytápění. Zdálo se, že je tu všechno, co budou potřebovat. Jak se začalo šeřit, vydali se zpátky ven k jezeru. Honza navrhl, že by si mohli udělat malý táborák přímo na pláži a všichni souhlasili. Schromáždili suché větve a brzy seděli kolem ohně, pozorovali jeho plameny a užívali si klidného večera daleko od všech povinností a schonů. Vzduch byl chladný a jezero tiché. Jediný zvuk, který k nim doléhal, byl jemný šum listí a vzdálené houkání sovy. Všechno kolem působilo téměř idylicky. Hvězdy se postupně objevovaly na temném nebi a měsíc vrhal své bledé světlo na les i hladinu jezera. Víte, co je nejlepší na takových místech? Zeptala se Anna po chvíli. To, že tu člověk může cítit opravdový klid, jako by ten svět venku neexistoval. No, možná až na to, že v lese kolem nás nic nežije, poznamenal Honza, který stichlý lesní prostor pozoroval s rostoucími obavami. Nepřišlo vám zvláštní, že jsme cestou sem nepotkali ani jedno zvíře? To je normální, uklidňoval ho Martin a hodil do ohně další větev. Někdy se zdá, že je všechno prázdné, když je člověk dostatečně daleko od lidí. Uvolni se, jsme tu přece na odpočinek. Honza se však nepřestával dívat na temnou linii lesa.
Cítil cosi zvláštního, jakýsi neviditelný tlak, jako by je někdo pozoroval. Ale možná to byla jen jeho představivost, říkal si. No dobře, prolomila ticho Anna a pokusila se zvednout náladu. Co kdybychom si pověděli nějaké strašidelné příběhy? Tohle je přece perfektní místo pro trochu adrenalinu. Ostatní souhlasili a každý z nich přidal nějakou historku. Od ducha na opuštěné silnici až po podivné příběhy o jezerních příšerách, které topí lidi, co se odváží přespávat u vody. A když přišla řada na Martina, chvíli váhal, než začal vyprávět. Hele, nevím, jestli je to úplně vhodné, ale říká se, že někde v těchto odlehlých místech prý občas zahlédnete dívku, která přišla o oči. Řekl vážně. Všichni na něj pohlédli, jako by netušili, jestli si jen vymýšlí, nebo mluví pravdu. Prý bloudí kolem opuštěných jezer a hledá někoho, kdo by jí mohl vrátit zrak. A když někoho najde, no, to už pak nikdo nevidí. Anna se usmála, i když jí Martinova historka znepokojila víc, než by si přiznala. Teda tohle bylo fakt morbidní. Ale aspoň víme, co říct Honzovi, až si půjde odskočit. Řekla a všichni se zasmáli. Noc pokročila a oheň na pláži už začal slábnout. Teplé, tančící plameny se změnily v tlumené, rudé uhlíky, které jen slabě osvětlovaly jejich tváře. Martinova strašidelná historka o dívce bez očí je podivně znepokojila, i když se to ani jeden neodvážil přiznat. Měli bychom přihodit pár větví, prohodil Martin a snažil se rozptýlit ticho. Honza s Annou na sebe pohlédli a nakonec přikývli. Dobře, zajdeme pro dřevo, řekl Honza s povzdechem. Otočili se směrem k lesu, kde se jejich baterky promítaly do temného houští mezi stromy. Pavel se náhle postavil. Musím si odskočit, řekl s trochu rozpačitým úsměvem. Za chvíli jsem zpátky. Martin přikývl a zamumlal něco na pobavení, ale Pavel ho neposlouchal. Vyrazil podél břehu, kde bledé měsíční světlo osvětlovalo stromy a odráželo se na klidné hladině jezera. Šel po jemném písku a každým krokem se vzdálil od světla ohně. Honza s Annou zatím sbírali suché větve a uschlé listí a pomalu se nořili hlouběji do lesa. Ticho lesa je postupně znepokojovalo čím dál víc. Všude kolem nich bylo téměř mrtvé ticho, přerušované jen křupáním větviček pod jejich botami. Páni, tady je ale ticho, zašeptala Anna, jako by se bála, že by svým hlasem něco rušila. Myslíš, že tu jsou nějaká zvířata? Honza pokrčil rameny, ale bylo jasné, že i on je nervózní. Možná nějaké srny nebo lišky. Náhle, ve chvíli, kdy se oba sklonili pro větve, uslyšeli zvuk. Tiché, táhlé šoupání věhličí, které se ozývalo kdesi mezi stromy. Stuhli a zadrželi dech, oči upřené do tmy před nimi. Zvuk se pomalu přibližoval, ale nic nebylo vidět. To je asi jen nějaké zvíře, zamumlal Honza polohlasně, ale nedokázal spustit oči z tmavého lesa před nimi. Oba dva se rozhlíželi, jako by čekali, že každou chvíli spatří nějaký pohyb. Ale nic se nestalo. Zvuk náhle přestal, jako by tam nikdy ani nebyl. Měli bychom jít, zašeptala Anna a pevně sevřela větve v ruce. Honza přikývl a oba rychle zamířili zpět k pláži. Pořád si říkali, že to muselo být jen zvíře, ale i tak se neubránili pocitu, že je někdo nebo něco sleduje. Když se vrátili zpátky k ohni s bušícím srdcem a plní úlevy, Pavla nikde neviděli. Kde je Pavel? Zeptal se Honza, když naložil větve na oheň a plameny se opět rozhořely. Říkal, že si jde odskočit, odpověděl Martin a mávl rukou k okraji jezera, kam Pavel předtím zamířil. Osvěžen večerním chladným vzduchem se mezitím Pavel obrátil zpátky směrem k ohni a vykročil zpět k přátelům. A právě tehdy to uviděl. Na břehu jezera, jen pár metrů od něj,
stála postava. V bílých nočních šatech, které se lehce vlnily ve večerním vánku, stála dívka. Stála nehybná a zdálo se, že ho pozoruje. Pavel udělal krok zpátky a zoufale se snažil přimět svoje oči, aby v té tmě rozpoznali detaily. Dívka stála jako socha. Její dlouhé černé vlasy jí spadaly přes ramena. Světlo měsíce konečně odhalilo její tvář a Pavlovi se zastavilo srdce. Neměla oči, jen prázdné, temné důlky, které na něj zíraly jako prázdnota sama. Koutky úst se jí pozvedly do širokého úsměvu, který odhalil řadu bílých, ostrých zubů, nepatřičně ostrých a dlouhých. Potřebuju tvoje oči, zašeptala hlasem, který zněl skoro jako vítr, tak tichým, že si nebyl jistý, jestli to vůbec slyšel. Ale její ústa se hýbala a ona teď zvedla ruku a vykročila směrem k němu. Pavel ustoupil, ale nedokázal se otočit a běžet k přátelům. Srdce mu bušilo jako šílené a dech se mu zrychlil. Ne, prosím, vykoktal, ale dívka jen naklonila hlavu na stranu. Pak ucítil její ruce. Byly chladné a kostnaté, jako prsty mrtvého, když mu jemně přejela po tváři a přitiskla palce na jeho oční víčka. Pavlovi se zvedl žaludek a pokusil se vytrhnout, ale její stisk byl neuvěřitelně silný. Dívka sklonila hlavu, její šepot mu rezonoval v hlavě jako ozvěna. Potřebuji je, tvé oči. Jeho výkřik rozřízl noční ticho. U ohně se všichni prudce otočili za tím zvukem. Martin a ostatní vyskočili na nohy a rozeběhli se směrem, odkud Pavlův výkřik vycházel. Honza doběhl jako první. Když uviděl Pavla, náhle se zastavil, protože něco bylo špatně. Pavel stál na místě, nehybný, s hlavou skloněnou, jako by se bál zvednout pohled. Martin ho opatrně chytil za rameno a Pavel sebou trhl, ale nezvedl hlavu. Ticho bylo téměř děsivé, jak Martin Pavla pomalu otočil, aby se mu mohl podívat do tváře. Když Martin spatřil Pavlovu tvář, zalapal po dechu. Pavlovy oči byly pryč. Zůstaly jen prázdné, temné důlky, z nichž pomalu stékaly pramínky krve, které mu stékaly po tvářích. Nikdo nevěděl, co říct, dokonce ani Anna, která na Pavla hleděla s vyděšeným výrazem, který nikdy předtím na její tváři neviděli. Musíme ho hned dostat pryč, zakřičel Martin chraptivě a s Honzovou pomocí podepřel Pavla, který se sotva držel na nohou. Všichni rychle zamířili k chatě a nervózně se rozhlíželi kolem sebe, jako by každou chvíli čekali, že uvidí dívku, která Pavlovi vzala oči. Z chaty rychle popadly své věci, bundy, batohy, klíče a narychlo naložili Pavla do auta. Jakmile nastartovali, Martin šlápl na plyn a auto se rozjelo zpět po kamenité cestě. Zatímco auto uhánělo do tmy a míjelo stíny stromů, Anna se ohlédla na jezero. A tam, na břehu, mezi tmavými stíny stromů, stála dívka v bílé noční košili a nehybně na ně hleděla svými prázdnými důlky.